Já lezu nahoru, budeš mě mávat, jo? Tak takhle tam zkusíme vylíst nahoru. Na tuhle naší novou rozhled. Rozhled na signál, na signál, na signál, vidíš to? Na signál, pěkný, tak jdeme. Ale je to cítit do motou ještě. No, lezem nahoru. Zec. Čekej. Čekej dole. Jo? Tak. První vyhlídka. Jsem na první vyhlídce. Ahoj. Čau. Ahoj, čau. Dál, ale Pavlíšov. No, zajímavý. Lezem. No, už to začíná být zajímavý. Tady už fouká opravdu. Tak, jsme nahoře. Ahoj! Ahoj! Si vás přitáhnu. Jo. Čau, kluku. Kouká? Tak to je hodnej.